Ahoj, pojďme si nainstalovat Python pro Linux. Linuxu je celá řada, každý funguje trošku jinak a proto to uděláme v příkazové řádce, kde by ty systémy měly být podobné. První, co uděláme, je zjistíme, jestli máš Python už nainstalovaný. To se dělá pomocí příkazu Python 3 --version. Takže napiš tenhle příkaz. Znamená to pusť Python 3, to je jméno příkazu v příkazové řádce, a za mezerou je přepínač --version, který tomu Pythonu říká, ať vypíše svoji verzi. Když to odentruju, mně se vypíše Python 3.8.7 na tomhle konkrétním počítači, kdybych tady měl 3.6, 3.7, 3.8, 3.9, tak je to v pohodě, kdybych tady měl 3.5 nebo 2 něco, tak to je příliš stará verze. Pokud máš takhle starou verzi 3.5 a níž, tak zkus aktualizovat systém anebo se zeptej, co s tím. No, ale pokud máš 3.6, 3.8, tak je všechno v pořádku. Často se stane, že Python už na systému máš, ale to neznamená, že ho máš celý. Občas tam bývá nainstalovaný jenom takový základ. Další věc, co budeme potřebovat, co je součást Pythonu, ale ne vždycky bývá už nainstalovaná, je modul tkinter. Abych zjistil, jestli ho mám nainstalovaný, tak napíšu příkaz Python 3 -m tkinter. Jo? Python 3 mezera -m mezera tkinter. Když to odklepnu, objeví se takovéhle okýnko, tak je všechno v pořádku. Jestli ne, nevěž hlavu, za chvilku to vyřešíme. V tom okýnku můžu dát quit a znamená to, že tkinter mám nainstalovaný a budeme moct v Pythonu dělat okýnka. Další věc, co budeme potřebovat, je modul ensurepip. A když napíšu Python 3 -m ensurepip, takhle, ensurepip, a ještě za to mezera --version, a zjistím, že mám pip v nějaké verzi, je celkem jedno v jaké, tak je všechno v pořádku. Jo, takže když zadáš tyhle tyto tři příkazy, ukáže se ti verze Pythonu, okýnko a nějaký pip, tak je všechno v pohodě, máš nainstalováno a zbytek tohohle videa můžeš přeskočit. Pokud ale nainstalováno nemáš, tak je zbytek videa právě pro tebe. No a ve zbytku videa se podíváme, jak nainstalovat Python, když ho ještě nemáš. Podíváme se na dva systémy. První z nich bude Ubuntu nebo Debian, druhý bude Fedora. Jestli máš nějakou jinou variantu Linuxu a nevíš si rady, tak se prosím zeptej, nějak to dáme dohromady. Takže na Ubuntu, když zadám Python 3 --version a objeví se mi, že takovýhle příkaz neexistuje, tak ho musím nainstalovat. To se dělá pomocí sudo apt-get install Python 3. Sudo znamená, že budu dělat něco jako administrátor, apt-get znamená, že budu instalovat nebo odinstalovávat nebo aktualizovat software. Install znamená, že budu instalovat a Python 3 je ten software, co budu chtít. Jo, takže sudo apt-get install Python 3, dám Enter a ono to řekne, že to potřebuje k tomu Pythonu ještě spoustu dalších věcí a zeptá se to, jestli má pokračovat. Já řeknu ano, yes, a Python se nainstaluje. Na Fedoře tenhle příkaz, já ho tam dám ještě jednou, tady tenhle, na Fedoře vypadá trošku jinak. Tam je to sudo dnf install Python 3. Jo, takže místo apt-get je tady jiný program na instalaci programu. Takže to udělám, koukám, že tady už ho mám, ale vypadalo, kdybych ho neměl, tak by to vypadalo velice podobně. Tak, takže to by byl Python. Pokud zadáte teďka Python 3 --version,
měli byste mít nějakou verzi Pythonu. Pokud zadáš Python 3-m tkinter, tak se ti může stát, že nebudeš mít modul tkinter. V takovém případě si ho musíš nainstalovat, což se dělá velice podobně. Sudo apt-get install Python 3-tk na Ubuntu a na Fedoře by to bylo sudo dnf install Python 3-tkinter. Takže v tomhle případě se neliší jenom to apt-get a dnf, ale i jméno toho balíčku. Takže tady to odentruju, třeba se mi to nainstaluje. Na Ubuntu ještě musím potvrdit, na Fedoře taky musím potvrdit. Ale když tam dám, že jako opravdu chci, tak by se to mělo nainstalovat. A koukám, že tady na tomhle systému ještě ani nemám nastavený čas, takže si budu muset vybrat, že jsem v Evropě a blízko Prahy. Kdyby se to ptalo na nějaké otázky, na které nevíte odpověď, tak samozřejmě se ptejte v diskuzi. Tak. Takže teďka, když byste dali Python 3-mtkinter, tak by se vám mělo objevit okýnko. To vám tady neukážu, protože tyhle dva terminály jsou takové speciální trošku. Každopádně Python 3 minus mtkinter by vám mělo dát okýnko. Další, co jsme si ukázali, že potřebujeme, je ensurepip. Takže tenhle příkaz Python 3 minus ensurepip minus minus version, když vám to řekne, že takový modul nemáte, tak je potřeba napsat sudo apt-get install Python 3 virtualenv. Tak, pokud jste napsali tady ten příkaz Python 3 virtualenv, tak si to zapamatujte. V příštím videu s tím budeme pracovat. Jo? Takže pokud jste museli zadat tento příkaz, zapamatujte si ho, že jste instalovali virtualenv. Ale v obou případech by to teď mělo být hotový. Na Fedoře tohle nenastává, takže tam je všechno v cajku. Tak jo, teďka byste měli mít nainstalovaný Python a uvidíme se na dalším videu vytvoření virtuálního prostředí. Ahoj!